Viktore, vás poprosím o představení, odkud jste a co děláte? Tak já jsem přijel z Plzně a jsem cukrář. Cukrář, ale to je paráda. Co rád děláte? Děláte rád některý druh zákusků speciálně? Tak máme vyhlášený kremrolky a makovec skvělý. A pečete jenom v práci, anebo pak i doma? A tak občas peču i doma, ale doma spíš rád vařím slaný jídla než sladký. Jo, děkuju. To si zahraje po druhé. Zeptám se v úvodu, Viktore, Sandokan je váš oblíbený hrdina? Jo, jasně. Jsem fanoušek Sandokana a tady je česnek, jsem i fanoušek česneku. Výborně. Já bych měla na vás ještě dva dotazy. Vy jste říkal, že jste cukrář a jste z Plzně. Tak co pečete nejčastěji na Velikonoce? To je ta první otázka. A ta druhá je, jak si odpočinete nejlépe od pečení? Tak na Velikonoce... Mazanec se peče na Velikonoce. Mazanec pečete, no, tak výborně. Jo. A jinak ve volném čase, jste se ptala? Tak rád popijím s kamarády po hospodách, rád taky cestuju, mám rád Skotsko. A byl jste ve Skotsku už? Jo, já jsem tam jezdil leta na letní brigádu honit ptáky. A které konkrétně? Tetřívky. Tetřívky, dobře, tak jo. Viktor po třetí. Viktore, vy jste z Plzně, jste cukrář, jezdíte rád do Skotska, když to jde. Rád občas do hospůdky s kamarády. A mě by zajímalo, jak dlouho jste třeba přemýšlel o tom, že se přihlásíte do AZ kvízu, nebo jestli vám třeba někdo dodal tu odvahu? Ne, tak já AZ kvíz, no ten jsem koukal prostě už od malička, že jo? A to ráda slyším. Před 5 lety jsem se rozhodl, že se přihlásím, že jo? Nebo pak ještě ta pandemie to zpomalila, jasně. Takže to bylo dlouhé čekání, ale konečně už jsem tady. Ano, a úspěšně, výborně. Tak začnu K jako ketamin, tak D jako dluhy, tak P jako páno, tak U jako už to bude, Č jako čumin, čučo. Dobře. Martine? A. Tak R jako řežba, S jako sex. Nedaleko uranového dolu v Járu. Gratulujeme. Dobře, děkuji. Viktore, pro vás mám buď hru Kloboučku hop, nebo hru Party alias, anebo knížku Zázraky lidského umu. Tak já si vezmu Kloboučku. Jako prémii dostáváte knížky Ulejváci a Prasopolis. Si vezmu G jako guma. Si vezmu P jako pobodán. Já se vezmu T jako tetřívek. Tak já se vezmu K jako kobliška. Tak já si vezmu P jako pivo. Tak já si vezmu G jako guma. Tak já si vezmu Č jako číro. Tak já si vezmu L jako lobotomie. Jak se nazývá sůl kyseliny močové? Tak to absolutně netuším. Chcete, Viktore, odpovídat? Jo, to vím přesně, to je urát. Je to urát, správně, U je vaše.